Ahoj, já vás vítám u mého dalšího videa a zároveň u dalšího unboxingu, ve kterém se dnes podíváme na podle mého názoru velice zajímavý kus elektroniky, co se týče poměru cena výkon a tím bude akční kamera Xiaomi Yi. A tuhle krabičku množství z vás určitě pamatují, Takovou tu podobnou už jsme na mém kanálu viděli, jednalo se o unboxing kamarádova telefonu Xiaomi MI2S. A vidíte, že Xiaomi používá na všechny své produkty takovou tu opravdu jednoduchou krabičku z recyklovaného papíru. Na přední straně pouze nápis ji, podíváme se samozřejmě po obvodu, zde není vůbec nic. Tenhle un unboxing bude opravdu rychlý, takže vám k té kamerce i něco povím. A právě třeba proč jsem si ji vybral a tak podobně. A ze zadní strany pouze jediné popisky, můžeme se na to podívat. Tady jenom nápis, že jde o ji sportskameru kameru a o její bílou variantu, ještě potom existuje varianta zeleno-žlutá, která je dražší než tato varianta, což je s podívem, protože myslel jsem si, že tato varianta jako aká konzervativnější bude, dražší není tomu tak, ta víc taková, bych řekl i funky, funky barva, tak je dražší. No a poté samozřejmě nějaké popisky v čínštině, a mimo to můžeme rozluštit tady 2,8 F2,8, což je světelnost, která je opravdu dost dobrá. A dále zde máme, dále zde máme další nějaké popisky. Jedná se tady o snímač, který je od Sony. Kamerka váží 72 gramů, kompatibilní s micro SDHC až do 64 GB a nějaké další popisky. Takže tohle nás asi celkem nezajímá. A já si myslím, že se můžeme podívat na unboxing, který bude opravdu velice jednoduchý. Nepotřebujeme nožík, stačí odklopit tohle víko. Vevnitř opravdu milé překvapení. Je to takhle vypolstrováno letou Opravdu je jednoduchou pěnou, ale samozřejmě potíží to a je to daleko lepší, než kdyby to tam nebylo. Aspoň se ochrání ten objektiv té kamery. Tady už máme akční kamerku samotnou. A podíváme se ještě do balení, které opravdu není nijak bohaté. V tomhle základní balení se nachází pouze baterie s kapacitou... 1010 mAh, nějaká zběžná literatura, samozřejmě v čínštině, takže si mnozí z vás moc nepočtete, a poté pouze nabíjecí a datový kabel. Podíváme se na ten návod. Tady jedna důležitá věc, kterou bych chtěl zmínit, je, kromě samozřejmě nějakých popisků, co najdeme v balení podle piktogramů nebo těch obrázků, tak určitě můžeme poznat, o co se jedná. Tady nějaké stručné, popisy tlačítek kamery, to opravdu rušit nemůžu, protože čínsky neumím. Tady zde máme eh, popis slotů na mikro SIM kartu, eh, mikro, pardon, mikro, SD kartu. Vidíte, že je podporovaná klas desítka. Tady eh, popis eh, mikro USB, další popisky, další popisky tlačítek a tak podobně. Zde je popis balení, pokud si koupíte kameru v trošku dražší edici, já možná můžu prozradit cenu, která je něco kolem 2,5 tisíce korun a pokud byste si koupili tuto rozšířenou edici, ve které dostanete pouze tohle selfie tyč navíc, Oproti to základní balení, tak si připlatíte nějakou tu pětistovku, takže vás kamera vyjde dohromady na nějaké tři tisíce. Zde jsou další popisky, Ohledně znova ohledně těch specifikací a tady potom už opravdu nějaký, nějaký obsah nemá cenu se tím zaobírat. Ale důležitá věc, proč vůbec ten návod ukazuje, je tahle ta stránka, která by vás určitě měla zajímat. A zejména tady ten qr kód který, když si s telefo telefonem nebo tabletem popřípadně naskenujete, tak vás to přesměruje na webové stránky, ze kterých se můžete stahnout aplikaci, přes kterou právě budete tuhle kamerku ovládat. Aplikace není k dispozici eh, ani v Google, ani v Google Play Store, ani eh, na iTunes, takže popřípadně teda na Apple Store, takže tohle je hodně takový, taková zajímavá zvláštní věc, takže pokud chcete stáhnout tu aplikaci, tak eh, budete muset využít tenhle tenhle QR kód, protože ji nikde nenajdete. Jak jsem říkal, v balení již pouze baterka, která by měla mít kapacitu 1010 mAh, ano, je to tady napsáno. Opravdu jednoduchá baterka ve stylu GoPro a samozřejmě v porovnání s tou cenou, s GoPrem, tak tahle kamerka má několik svých výhod, které vám popíšu v zápětí a potom ještě nabíjecí a synchronizační datový kabel, klasické micro USB, nic zvláštního. Takže můžeme se pustit do kamerky, odloupneme nějaké ty ochranné folie ještě na objektivu. i tohle je opravdu trošku Hůře. Tak. Takže kamer, kamerku máme odstrojenou a takhle potom vypadá. Opravdu jednoduchý design. Ta bílá se mi líbí daleko více, než ta zeleno-žlutá. Pozitivum u této kamerky je, že má standardní závit na stativy, což je určitě dobrá věc. Můžeme si takhle projít zběžně to tělo, takže z té přední strany, která nás asi zaujme nejvíc, je čočka, která disponuje, jak jsem ji říkal, snímačem od Sony, Sony Xmore R. Je to celkem hodně dobrý snímač v poměru té ceny, takže opravdu ta výsledná kvalita toho obrazu je velmi dobrá a opravdu zase s porovnání s GoPrem, Přímý konkurent této kamerky je kamera GoPro Hero, ta základní varianta, kterou GoPro nedávno představilo taková ta šedá, která stojí něco kolem 4,5 až 5 tisíc. Tahle kamerka, jak jsem říkal, se dá pořídit za 2,5 tisíce až 3 tisíce. Záleží odkud si ji pořídíte. Ale doporučuji určitě Xiaomiforsale.com kde se posílá z evropského skladu, tuším, že v Německu a má ty opravdu do dvou, tří dnů doma. Takže to určitě je velice, velice výhodná koupě. Jak jsem mi říkal, světelnost F lomeno 2,8, velice dobrá hodnota a je tam samozřejmě objektiv rybí oko, takže široký závěr 155 stupňů. Kamera, což je veliký plus, podle mě ho natáčí Full HD, to natáčí sice ta již zmiňovaná GoPro Hero, taky, ale pouze ve 30 FPS. Tahle kamerka dokáže natáčet v plných 60 FPS, což je určitě velice dobrý HD video, potom až 120 FPS pro slow motion. A pokud byste chtěli ještě větší nálož FPS, tak můžete využít režimu 240 FPS, tuším, ale to je teda pouze ve 480. Kamera, jak jsem mi říkal, váží 72 gramů, rozměry 60,4 na 42 x 21,2 mm. Opravdu se dá srovnat s GoPro, sice je o malinký kousek větší, ale myslím si, že to vůbec není na škodu. Baterie, teda 1010 mAh, určitě můžeme si baterii hned instalovat. Takže pod těmito dvířky se takhle krásně polstrovanými. Opravdu vypadá to pěkně i na to, že je to Čína, tak opravdu ta kvalita toho zpracování je podle mého názoru na velmi vysoké úrovni a opravdu nemám, nemám z té kamery nějaký špatný pocit. Samozřejmě ta baterka se tam instaluje trošičku hůře, ale tak kolikrát zase budete tu baterku vyndavat, že jo? Takže pod takhle dvířka, které má uchodem i GoPro Hero 4, starší 3 pluska je měla dole. A zase zaklapneme. Tak. Možná ještě trošku trošku srovnáme líp. Tak. Už to cvaklo, takže by to mělo všechno lícovat. Opravdu je to celkem fajn. Tím se dostáváme k zadní straně, kde tady je ten slot pro baterii. Tady máte nápis J, a pod touto krytkou, která teda bohužel není nijak přichytitelná a myslím si, že je to asi první věc, kterou ztratíte, tak je potom slot na microSD kartu, na HDMI, micro HDMI, micro HDMI a micro USB. Takže si ji můžete připojit rovnou i k televizi, pokud máte již zmiňovaný kabel. Na přední straně jsme byli, tam potom kromě toho snímače ještě velké tlačítko pro zapnutí a vypnutí okolo tlačítka je takováto ozdobná diodka, na levém boku nic, na pravém boku je zapínání Wi-Fi, přes kterou samozřejmě ovládáte aktivní hledáček na vašem telefonu. Na horní straně klasická spoušť, diodka, mikrofon, ještě tady u té wi fi je taky diodka na signalizaci stavu. Další diodka je na tím krytem z konektory a na spodní straně potom druhý mikrofon, již zmiňovan závit a potom to, takovýto to, výlisek, který vám, který vám pomáhá při zasunování do nějakých stativů, určitě to znáte, na takový cvoček a zde potom máme ještě poslední, poslední diodku. Takže tohle si myslím, že by k tomuto unboxingu mohlo stačit. Opravdu kamera, kamera jednoduchá, balení nijak zvlášť, nijak zvlášť pestré, ale za tu cenu a v porovnání s jinými takto levnými kamerami si myslím, že je to určitě velice dobrá volba a rozhodně se vyplatí koupit tuto kameru než například GoPro Hero a koukal jsem, můžete najít i některá videa tady na YouTube, srovnání této kamery s aktuálně nejlepším modelem od GoPro, GoPro Hero 4 Black Edition, kdy opravdu ta cena je veliký rozdíl, tahle teda kamerka stojí 2,5 tisíce, GoPro Hero 4 Black Edition pořídíte za nějakých 12-13 tisíc, v závislosti samozřejmě na obchodu, a v porovnání kvalit videa, tak tato kamerka, co se týče nějakého denního režimu, vedne, natáčela opravdu velice podobně jako zmiňovaná GoPro Hero 4 Black Edition. Ty rozdíly nebyly tak patrné. Co se týče zhoršených světelných podmínek, tak tam GoPro byla trošičku lepší, co se týče. Co se týče JASu, takže ten obraz byl lehce světlejší, ale myslím si, že to vůbec není špatné v porovnání s tohle kamerou. A ta cena je velký rozdíl, a ta kamera zase netočí tak špatně. Ještě se možná zapomněl, ten objektiv, ten snímač je 16-megapixlový, takže to překvapivě dobře i fotí, což je určitě zajímavá věc. Takže nejenom dobrá videa s tím pořídíte, ale rozhodně i fotky, které stojí za to. A. Ještě teda doplním, že to jsem ještě neříkal asi, že kamera disponuje jak Wi-Fi, tak Bluetooth ve verzi 4.0. Takže tohle by bylo z tohoto videa asi ode mě vše. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud byste měli jakékoliv dotazy ohledně této kamery, tak mi rozhodně napište dolů do komentářů. Pokud se vám video líbilo, určitě zanechte palec nahoru. Popřípadně si přilažte odběr, pokud se vám takováto videa líbí. A rozhodně mi napište, co byste chtěli vidět s touto kamerou, jestli byste chtěli vidět nějaké videotesty, jestli byste chtěli vidět test fotografií, jak tato kamera pořizuje ty zmiňované fotky, který, které by měly být opravdu v dobré kvalitě. Určitě mi napište dolů do komentářů, co byste chtěli, abych s touhle kamerou vyzkoušel. A to by bylo teda, jak jsem mi říkal, pro tohle video ode mě všechno, já ještě jednou doufám, že se vám líbilo a uvidíme se u nějakého mého dalšího videa. Mějte se zatím krásně a ahoj.